Jmenuji se Igor Vzdělání v oblasti investic je často velmi podceňované téma. A byť se dají základy investování anebo nějaké finanční gramotnosti naučit za několik málo dní, nasávání znalosti v oblasti investování a peněz je dle mě úkol na celý život. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. Dobrá věc na zdokonalování se ve finanční a investiční gramotnosti je ta, že výsledky doslova vidíte buď na svém portfoliu, anebo na velikosti svého bankovního účtu. Čím více znalostí a čím větší přehled v oblasti investic máte, tím lépe dokážete investovat, starat se o své portfolio a peníze. Takže se v dnešní videu podíváme na některé konkrétní zdroje, ze kterých čerpám já na té svoji dlouhé, nikdy nekončící vzdělávací investiční cestě. Podíváme se na investiční knížky, na zdroje, ze kterých můžete čerpat novinky ze světa investic, podíváme se na zdroje na analýzu akcí, podíváme se na zdroje v angličtině, tak v češtině. Prostě na vše možné stránky a pomůcky, které vám usnadní práci a pomohou vám se vzdělávat abyste vy byli vzdělanějšími a tedy i lepšími investory. A já doufám, že vám v té vaší investiční cestě pomáhá nějakým způsobem i můj kanál a pokud ano, tak mě můžete třeba odměnit lajkem pod tohle video a my pojďme už dále. Většina mých dnů začíná tak, že se snažím zorientovat, co se aktuálně děje ve světě investic a biznisu. Udělám si svoji první kávu zpětí a jdu číst zprávy. A k tomu používám tyto dva anglické zdroje. Ten první zdroj je určitě stránka MarketWatch, kde jednoduše můžu vidět, jak se daří světovým indexům od Ameriky po Evropu, po Azii, nebo dokonce, jak se daří ten den kryptu. Většinu dnů si prostě jenom prokliknu jednotlivé záložky, podívám se do markets, potom se podívám do investing a vždycky se podívám do těch jednotlivých záložek, jestli mě nějaká zpráva nezaujme. Po investing se ještě kouknu do osobních financí a hledám nějaké zásadní nebo pro mě zajímavé zprávy. Co u MarketWatch ještě využívám, tak je tady Watchlist, kde mám společnosti, které mě zajímají, anebo které už i v portfoliu mám nakoupené. Dobrá zpráva je ta, že vlastně tady máte na boku vyfiltrované zprávy o těch vašich společnostech, které máte zde přidané. Což je pro mě ušetření spousty času, kdy nemusím hledat dané věci o každé společnosti zvlášť. Jednoduše zprávy o společnostech, co mě zajímají, co mám ve watchlistech, mám vyfiltrované tady na boku. Tedy mi stačí rozkliknout to, co mě zajímá. Občas taky používám Google Finance, což je finanční odnož vyhledávače Google, který vám tady na základě vašeho watchlistu, který si zase naklikáte, nebo nějakých vašich oblíbených akcí, ukazuje, kdy bude mít vaše společnost kvartální závěrku a vlastně ukáže nám své finanční výkazy. A vy pak můžete být připraveni je sledovat a číst. Samozřejmě Google vám umí dát spoustu věcí do krásných grafů a ukáže vám výkonnost vašich oblíbených indexů třeba za posledních pět let, a vy můžete pěkně porovnat SP 500 skoro 90%, Nasdaq 140%, pěkně vám to tady graficky vykreslí. A to samozřejmě umí udělat i s Evropou, Ázií, případně kryptoměnama. Všechno v různých časových obdobích. I zde si samozřejmě můžete udělat nějaký seznam vašich sledovaných akcí nebo ETF a pak vám to ukáže, jak se jim ten den daří. Na ranní zprávy samozřejmě nemůžu vynechat ani slavný The Wall Street Journal, kde najdete v podstatě neomezené množství zpráv ze všech odvětví. Mě osobně nejvíce samozřejmě zajímá markets a stocks, tedy akcie, kde pak už mám vše podstatné za jednotlivé dny srovnané za sebou. Takže z těch anglických zpravodajských zdrojů je to pro mě určitě. Market Watch, Google Finance, případně The Wall Street Journal. Všechno to jsou velmi kvalitní a dobré zdroje. Takže to by byly nějaké anglické zdroje, které mě udržují, řekněme, v tom, abych stíhal s trhem a měl přehled i o mojich společnostech, a akcích, které v portfoliu mám, nebo se do portfolia chystám zařadit. Další zdroj vzdělání a informací, který je ale už na českém trhu, tedy funguje v češtině a spoustu z vás už ho i pravděpodobně používá a zná, je partner dnešního videa a to je Broker XTB. Na XTBčku cením, že nefunguje pouze jako broker, tedy platforma, přes kterou nakupujete akcie, ETFK, dluhopisy a další, Funguje i jako zdroj informací, buď pro začátečníky nebo i pro pokročilejší investory či tradery. A vlastně snaží se si ty svoje stávající i budoucí investory nebo tradery v tom, co dělají, zdokonalovat. U XTB nás v rámci vzdělání nejvíce zajímá samozřejmě tady akademie, kde pokud vás zajímá trading, můžete vybrat svůj úroveň a projít si vzděláním. Mě ale třeba více tady zajímala fundamentální a technická analýza, kterou najdete v oddílu podle témat a kterou ve svém investování více využiju než třeba Forex a obce. Samozřejmě každý si najde to své, obojí kurzy, jak fundamentální nebo technickou analýzu jsem si osobně už kdysi prošel a rozhodně dodají přehled a znalosti, takže můžu případně doporučit. Pokud dále přejdeme tady na tržní analýzy. Tady už máme všechny zprávy z trhů v češtině seřazené podle dnů a v čase. Důležité je říct, že tyhle všechny zprávy se automaticky propisují přímo do XStation 5, ve kterém přímo u XTB obchodujete, takže ani nemusíte překlikávat na web a všechny zprávy máte zde. Samozřejmě je tady i YouTube kanál pro ty z vás, kteří neradi čtou, kde Jaroslav Brichta a Tomáš Vranka v podstatě každý den rozebírají to podstatné, co se na trzích děje. Další věci u XTB jsou různé e-booky, ze kterých lze hledat co zvyčíst. Mě osobně v poslední době zaujal e-book nejoblíbenější ETF, kde si jednoduše můžete vyhledat, které ETF bylo to nejoblíbenější. A vidíte číslo jedna měl MSCI World ETF, kdy jednoduše pak se můžeme podívat podle tikru na to dané ETF, já se ho tu překopíruju a podívám se na informace. Jedná se tedy o globálně diversifikované ETF, -ko, které sleduje akcie a společnosti z rozvinutých zemí. A samozřejmě za ním pak následují další zajímavá ETF, které pak najdete v e-booku. No a kdybyste mě neměli málo na mém YouTube kanálu, můžete si mě pustit na jedné z mnoha akcí a konferencí, které XTB každý rok pořádá pro české investory. Teďka aktuálně jsem například byl na online investiční konferenci, kde byla rekordní účast, takže určitě zájem o tyhle akce je a to je dobře. Linky na věci, o kterých tady dnes mluvíme, vám samozřejmě nechám v popisku videa. Každopádně tohle všechno byly internetové zdroje a je fajn je někdy doplnit i těmi knižními a třeba i ve fyzické podobě. Já osobně rád čtu a vždycky se snažím pro ten daný rok přečíst alespoň 12 knížek ročně, to znamená zhruba jednu knížku měsíčně. No a je únor, takže už mám jednu knížku za sebou a to je Navalu v Almanách, je dokonce v pdf zdarma, takže se ho klidně můžete stáhnout. Je to spíše taková obecnější knížka o penězích, investování a podnikání. Naval je úspěšný investor a podnikatel, který vybudoval desítky úspěšných biznisů. A ta knížka je vlastně takový pohled na tyhle věci z jeho strany. A pokud čtete tyhle myšlenky úspěšného podnikatele, úspěšného investora, tak vás to minimálně v určitých ohledech obohatí. Co čtu aktuálně, tak to je knížka The Ride of the Lifetime od Roberta Igera. Což byl donedávna ředitel, tedy CEO Walt Disney Company, byl jim po dobu 15 let. A právě v téhle knižce popisuje, jak se vlastně dostal od nejnižších příček v Disney až po tu nejvyšší, až po post vlastně ředitele. Já třeba rád čtu tyhle příběhy lidí, kteří se dostali od těch nižších pozic v korporátu až třeba po ty vyšší, a nějakou tu jejich cestu, nějaké ty strasti a v podstatě nějaký ten myšlenkový pochod všech těchto lidí. Já jsem mimochodem taky akcionář biznisu, takže doufám, že mi tahle knížka pomůže ten biznis více pochopit, jak vydělávají peníze, jak přemýšlí o marketingu, jak vlastně vnitřně ta společnost funguje a zase mi tyhle znalosti, doufám, pomůžou k nějakému příštímu rozhodování o téhle společnosti. Co bych ale doporučil naprostým začátečníkům v akciovém trhu, tak je knížka Náhodná procházka po Wall Street téhle knížce opravdu dostanete velmi dobře vysvětlené základy investování, ať už se jedná o akce, ať už se jedná o ETF, ať už se jedná o nějaké přemýšlení, co se týče investic. Rozhodně zde nemám žádný affiliate nebo podobně, jenom si prostě myslím, že je to fajn knížka a stojí za přečtení. Dále se už dostáváme k těm náročnějším a pokročilejším nástrojům. Osobně nejvíce využívám stránku Seeking Alpha, což jste asi i na mých videích mohli vidět. Seeking Alpha může fungovat jako zdroj nových podnětů na společnosti nebo jako zdroj článků, analýz o různých tématech, případně i o společnostech, co vás zajímají. Já například tady zadám Google, tedy ticker symbol Google, a vidíte, že mi věde tady spousta článků od různých autorů, jak vidí společnost Google: jsou její akcie nadhodnocené, podhodnocené nebo jsou férově naceněné. A když už jsme u toho, můžeme se podívat na jejich earnings, tedy poslední finanční výkazy, podíváme se, jestli překonali odhady analytiků nebo ne, kdy budou mít například příští uzávěrku. A samozřejmě se můžeme podívat i, na konkrétní finanční výkazy, tedy můžeme se podívat na income statement, balance sheet, tedy na rozváhu nebo na cash flow statement. Já si samozřejmě tady můžu pěkně proklikávat a vidím už potřebná čísla. Vidím vlastně čísla a finanční uzávěrky za posledních pět let. Mě třeba můžou zajímat tržby, což je v podstatě takový naprostý základ. Podíváme se na revenues, vidíme, že tady v roce 2017 udělali 110 miliard dolarů. Jsou to opravdu miliardy, protože tady vidíte, že máme tyto čísla v milionech. Na to je třeba si dávat pozor, protože často bývají finanční výkazy i v tisícovkách, nebo v statisících, tady máme miliony, protože jsme samozřejmě u Google, takže šetříme místo. Tedy tohle je 110 miliard, 217, potom se podíváme na 221, vidíme tady v tržbách už 257 miliard dolarů. Takže vidíte ten úžasný růst, více než v podstatě dvojnásobek za posledních pět let u tržeb. A samozřejmě takto si můžeme najít všechny potřebná čísla, jako jsou hrubé zisky nebo třeba provozní zisk, můžeme se podívat na čistý zisk. Když se pak podíváme na základní stránku, můžeme přejít na Moji autoři a vy v podstatě, jak začnete číst, tak si oblíbíte určitý druh autorů, oblíbíte si určité autory, které si můžete samozřejmě ohvězdičkovat a pak tady máte od nich přímo ty články, které aktuálně vydávají a můžete číst jenom ty svoje autory, protože samozřejmě víte, že jsou kvalitní. Jako všude, i na Seeking Alpha jsou kvalitnější autoři a jsou méně kvalitní autoři. Proto je třeba si to i nějakým způsobem vyfiltrovat. Takže vidíte, že těch možností je tu opravdu hodně. Stačí si to pouze proklikat. Z věcí, které dále používám, tak je to rozhodně Yahoo Finance, kde stejně jako u Seeking Alpha si tady můžete najít finanční výkazy. Samozřejmě to najdete tady ve Financials. Přijde mi, že možná ten Yahoo Finance to má i nějakým způsobem více utřídělnější, má to více přehlednější, každému zase vyhovuje něco jiného. Kromě toho, Yahoo Finance taky používám na tyto statistiky, kde vám Yahoo ukáže tyhle valuační metriky, které vy si samozřejmě můžete velmi jednoduše najít nebo vypočítat. Nicméně Yahoo vám to tady ukazuje na stříbrném podnose, takže proč to prostě nebrat? Máme tady price to sales, tedy cena děleno tržby. Máme tady price to book, tedy cena na burze děleno účetní hodnotou. Máme tady EV revenue, EV EBITDA, tedy všechny potřebné valuační ukazatele. Dále co se hodně používá, co používám i já, tak je v podstatě tady v záložce analýza, a je to tady předpověď růstu té dané společnosti, takže vy vidíte Předpověď následujících pěti let, tedy růst tržeb u Google, v následujících pěti letech má být průměrně 27,56 Vidíte tady i růst tržeb za minulých pět let. No a na jahu máte i tady nějaké odhady price targetů na danou akci. Samozřejmě bych to vždycky bral jako odhad a nenakupoval jen podle toho. Nicméně může se jednat zase o nějaké to pucle do celkové skládačky. Další věc, kterou tady na Yahoo používám a o které pravděpodobně vy nevíte, tak tu dostaneme, když tady rozkliknu na plnou obrazovku, full screen. A je to v podstatě tady tahle červená čára, což představuje 200 denní klouzavý průměr. Tenhle 200 denní klouzavý průměr nám ukazuje, jaká je průměrná Cena u akcie Google, nebo samozřejmě u akcie, kterou si tam navolíte, za posledních 200 obchodních dní. A to vidíte, že je aktuálně 1633 dolarů. Takže vidíte, že Google je daleko výše nad nějakým tím 200 denním cenovým průměrem. Vy vidíte, že jsme se v podstatě na tento průměr u Google dostali v nějaké té covidové krizi. A od té doby se Google. Obchoduje nad tímto 200-denním průměrem poměrně vysoko. Je pravda, že se od tohoto 200-denního průměru v poslední době hodně odchýl, což v minulosti až tak nebylo. Každopádně nastavíte si tenhle průměr, který já třeba často využívám, tady v indikátorech, dáte si Moving Average. A nastavíte si, jestli chcete 50 denní průměr, anebo 200 denní. Já tedy víceméně používám ten 200 denní, nastavíte si samozřejmě barvu a máte to. Jak vidíte, tak možností vzdělávat se v investování je opravdu mnoho. Informace je spousty a opravdu tomu stačí obětovat ten čas, obětovat tomu tu snahu. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte odebírat. A pokud byste se chtěli o investování dozvědět něco více, budu se na vás těšit na mém Patreonu. Link jako vždycky najdete v popisku videa a na vás všechny se budu těšit u dalšího videa. Mějte se!